Vítejte u nového videa. Pokud se ti tady to video bude líbit, tak tam prosím tě hoď ten like, to mě strašně pomůže. Lajky opravdu pomáhají s tím, aby se tady to video a celý můj kanál dostal k více lidem. Za to ti budu strašně moc vděčný. Dneska se podíváme na další tajnou místnost. V tady té hře je tajných místností opravdu spousta. Tady to bude tajná místnost, kde jsou jména s vývojářema, nebude tam žádný loot bohužel. Já už jsem na to video jednou dělal, ale tady to je úplně jináčí místnost, přímo pod Arasaka Tower. Jdem se na to podívat, myslím si, že tady tu místnost moc lidí nenašlo. Vaším cílem bude teda Fast Travel Point, který se jmenuje Arasaka Tower. Je to přímo tak nějak ve středu města, v městském centru. Vy se objevíte přímo před vysokou Arasaka Tower, musíte jít k ní a pak doleva po schodech dolů. Tady jsou takový pietní místa, nebo jako, je to takový památník prostě. V roce 2023 Johnny Silverhand srovnal vlastně Arasaka Tower se zemí, takže tady je vlastně památník s obětma toho útoku. Je tady dokonce napsaný, že to je Arasaka Memorial a We Shall Never Forget a ten rok. Tady ten rok, jestli zapamatujte, to je důležitý, to bude kód ke dveřím. Tady když se podíváte, tak jsou ještě sutiny po tom útoku. A tady jsou dveře a kód ke dveřím bude 2023, jako to bylo napsané na tom památníku. Potom se vám dveře otevřou a tady jsou jména s vývojářema. Nevím, který to jsou, třeba to jsou nějaký jakoby specifický, kteří dělali něco v té hře, nevím. Ale myslím si, že to jsou rozhodně jména vývojářů. Bohužel tady nic víc není. Mohla by tady být nějaká cool zbraň nebo tak něco, ale bohužel víc tady toho není. Každopádně, pokud jste to nevěděli, tak si sem klidně zajděte. Mohlo by to být lepší v podobě toho, že by tam byl nějaký loot, ale bohužel není, ale je to taková další blbůstka, kterých je v té hře opravdu plno. Každopádně, pokud se ti video líbilo, tak tam hoď ten like, protože lajky opravdu pomáhají. Děkuju moc krát za shlédnutí tady toho videa a já doufám, že se uvidíme u dalšího.